Bratři v triku. Takže ahoj lidi, tady je Rodák a vítáme vás u dalšího videa. Konečně jsme dodělali na serveru jakýkoliv úpravy. Měli by to být už konečně dohotovený, doufám. Jobsy už tady nastavený, permissiony, všechno. A jinak permissiony jsou mám možná ještě neblbnou občas, ale to je z důvodu silných lagů a ještě zavedení serveru, takže toto. Jinak vzpomněte se tady portály, tady máte i na přírodu, jinak přírodu ještě tam nahoře, ale tady máte... No všechno se bude ještě přemístěvat. Ale nech to tady zatím, jo, a to pak samozřejmě přemístím a tady dám pak ještě... Já tam pak dám ještě stejně z dolů, se na tady ještě bude jedno dolů, ještě stejně, takže to je jedno. Takže to se máme, to jsme si na takovém ještě rozmysleli, a jsem tady všechno tady vyráběli. Měl jsem nějaký věci u sebe, to nevadí snad. A co teda čím začneme, Rainbow? Čím si chtěla začít? Takže, jo, kity, já jsem mám asi tady remove jenom pár sraček a tady s prominutím nemám bordel pak. Kitama, takže jo, tady máte veškeré kity, tady ještě nevím, co tady je, to nevím. Tady zatím ještě nic není, ale bude tam pravděpodobně... Ne, počkej, tady už něco je. Co tam je? Nevím. Ukáž, ukáž, jak se to jmenuje. Jo, to mělo dělat počasí, ale blblo to, tak jsem to nechal bejt. To se pak nastaví, to si pak ještě musím promluvit s kamošem. To pak předěláme. To já si pak zase pohraju zase den s komandama, takže to se pak ještě přenasejí. To já všechno beru na sebe, omlouvám se. To udělám pak, protože jsem neměl čas to předělávat a jde to bude asi do týdne, to určitě bude už. Takže by to měl asi se na to dívat, jestli to teda nějakým způsobem nasejit. A majáky fungujou, tady jako myslím, že dostanete jenom jeden. Jo, prosím vás, stačí vám asi jenom jeden, myslím, že tolik zase věcí nemáte, pak tady jídlo. No, ale vlastně nedávajte si mi, až to bude lagovat server. Jinak taky to bych chtěl upozornit, prosím vás, nevyhazujte takhle si na zem, anebo hlavně taky neklikejte tolikrát na to nás to pak laguje, že jo, líbo, až to nechce lagla. Koně vajíčka, být vám jde, dávám to na spawn, nejde to. Ještě, máte tady povolení buildu. Jinak dostanete dva, můžete si na to chodit kolikrát chcete, pak heal. Mám se za to nemůžu, věci zadarmo, to jsou jako byté kit toast, ale ještě se tady budu dát ještě jiný věci, budou to železný pak, to se všechno dám do prdele, tady máme XP, to si pak můžete to, a tady máte pak přírodu a tady si ještě bude pak něco dodávat. No prostě to tady takhle blbě, no, veškerý pak ještě to se pak přemístí úplně sem, já jsem tady si tady určitě, že tady zase ráno budu hrát s komandblokama, si myslí tady Rainbow, ale to určitě budu muset, no. Jinak všechno bude do dneška ještě určitě dodělaný do zítřka, dneska dotočím video, dám ho na YouTube a pečku tam hned budete mít, doufám, že se na to někdo zase podívá. Jinak... Dobře, takže podívám se na XPčka. Takže... Jinak jo, ještě tady nefunguje MA, jo, neskoušejte se na to portovat, nefunguje to, porty na to byly zrušeny taky, protože máme udělaný trošku jinak. Ukážem Maj jsme předělali. Kde máš Maj? Ty jsi ho tady měla? Ona se asi resetnul server podle mě úplně. Ne, mě to taky nefungovalo, ne. Ať je to jedno lidičky, když tak jsem tady omlal, tak jsem tady trošku rozkopal. Maj pak teda znovu uděláme a tady pak teda ráno, když tady jenom nebude moc být, tak tady uděláme restonový Maj znovu. Jo, on to totiž, jo, on se no, on se úplně vymazal, no, já to pak budu muset celkově jako vypnout a zapnout, aby se to uložil, nebo řeknu Amíkovi. Pojď tady. Jo, no to XP? Ne, tady, tam. Kam? Tady. Jo, jsem tady, dobrý. Tak. Takže tady je skákačka od Rainbow, tam je skákačka ode mě. A tady se budu... Ale to, když tak ty skákačky budou vlastně jenom... Jinak, rozhodl jsem se, co bude tady na těch lesích, počkej Rimu, tak můžu domluvit, prosím. Jinak rozhodl jsem se, co tady bude na těch plátkách, tady budou pravidla veškerý, tady budou pravidla warpů, tady budou pravidla nějakých straček, protože tady budou veškerý pravidla, to si pak ještě rozhodne, zítra už to bude všechno hotový, určitě to já stejně ráno na to udělám čas, když tak. Až budu to jít ten slunce, že tady budu určitě srát půl hodinu, jak mě zná Rainbow, tak jsem na to hodně háklivej. Jo. Víš, že jsem na to hodně háklivý, a když, pamatuješ, že jsem na tebe řval kvůli tomu, že jsi to neuměla úplně.
Na kdy se seděli třeba zařvu na někoho, například kdyby pak tady někdo z vás byl a že začal by se na něj říkat, máš to úplně blbě, vy se na to, tak mi prostě vás napište to, ať na to třeba udělám, protože já docela resunu, přesně rozumím. A prostě slyšíte po mně nějaký ty, takový ty piky, takový ty těžký sračky, co dělají Mentos a tak dále, takový ty těžký kraviny jakoby s tím zaděláváním a tak dále, mi to stačí jako jednoduchý, že jo, Rainbow značně na jednoduchost. My jsme, když jsme byli ještě na jednom serveru jiném, tak jsme samozřejmě kopírovali, aby jsme měli jakýkoliv věci k tomu, tak jsme tam hledali permissiony a všechny věci k nastavení, tak když jsme tam hledali, tak jakoby automaticky jsem to tam všechno kopíroval, hledal jsem veškeré věci. Jinak, kdyby si někdo ptal, proč, když tam lomeno jobs, proč se jobsy jmenou takhle, já se mám, ale to se ještě všechno bude přepisovat. Všechno se opravdu přepíše. Všechno se to bude mít úplně jinak. Mám se muset napít. Všechno to bude česky přeložené asi zítra. A jinak... ještě vlastně peníze se budou právě vydělávat jobsama a asi bude vlastně to taková arena a tam se budou vydělávat peníze. No, asi taky no. Jak to si udělat přes ty arény, ale nebudu to dělat přes pluginy, budu to dělat přes command bloky a přes přes spawnery. Asi. Já jsem pak ještě líbo vložím ještě, mám se, že jsem jako řekl jméno jedno takový, ale nejmenuje se takhle líbo se taky, ona má, ne, dobrý, ty máš přece 2 jména na Minecraftu. No. 3 nebo 4 nebo 5 nebo... No, Elibo, pak máš Rainbow a pak máš tu Rosku přece. Jako... Tam tu druhá, nevím jak se jmenuje ta druhá, pak už poslední. Máš tady prostě 3, to vím. No, ale vím, že jsem tě tady viděl ještě, viděl jsem tě v tom v registru jsem tě viděl ještě jako Elibo, se zkusila přihlásit, jsem koukal. To nevím, ale... Ona se na tebe někdo přihlásil, je to možný. No. Ale to takže kam dál, tak teďko počkej, teďko warp dole. Jo, jinak, budeme to dělat tady celkově takhle všecko, jinak, jo, warp dole jim dáme. Jinak, hele, ty diamanty bych asi dal pryč. Ale jako to už, jako to by, ale to by si tady nemohl hledat všechno zadáčo. Diamanty ne, promiň, jako to ti nemůžu dovolit, Tak já tam dám místo diamantů... Lapis lazuli. Pedro. Ne, jako to by bylo moc jednoduché, ti něco řeknu třeba. Já tam dám díny, nebo ne melony, Melony tam dej, ty se hodí jako jídlo. Melony. Protože tady nemáme žádný jídlo, pak byste tady ty chudáci zemřeli. Jo, oni vlastně mají, jako na spavnu mají, ale aby si to mohli rozmnožovat, když tak doma mi musel pořád lézt na spaven. Jinak, všechno to, co ještě se mluváme, to jsou takový drobný defekty, jako který jsme jako nesledovali moc. No pak prostě jak tady bude někde rozgrýpovaná zeď, tak budeme vidět, co máme opravdu. No, na rovinu všechno tady je zareskovaný, všechno je udělaný, takže jakmile sem přijdete, měli byste být už zítra určitě už jako v 15:00 by to tady mělo být opravný, jestli ne, tak se omlouvám, nebo se omlouvá někdo z nás, z admin týmu. Jinak admin týmu je MissQueryble.b, Rainbow, nebo Rainbow 949, ona má takhle 2 jména, protože má 2 kupený Minecrafty a jeden je hnusnější než ten druhý, takže si nechala ten hezčí. A pak tady máme ještě mě. A ještě jednou kamaráda, který sem chodí jenom v pondělí, protože mu v úterý ani v pátek ani jiný den už nedovolej. Že jsme tady měli... To neřeš, to je jeden člověk, který tady chtěl chodit, akorát, že mu to rodiče moc nedovolili, takže jenom může jako v pondělí může jenom. Je ještě asi přeměním tadyhle. Ne, to tady nech, to je v pohodě, to nech. Bude tak já to rozdělený na půlku. No, co tam chceš dát? Já nevím, prostě Vlna bys tam hodila, vlna. Jo, to tam je. Vlna, protože by tak neměli pak mít takové udělat ovečky. Jako máme se na to asi drobnější defekty, ale to jako fakticky jako my to nezabráníme tomu, my se ještě něco plánujeme dál a jako my to plánujeme i při videích, že jo, Rainbow. Yeah. A
Teda, jak jsem říkal, máme koupený Minecrafty, teda já to mám jako přes NC Skins, ale mám to tam jakoby koupený, mám jakoby koupený dekorační, co takhle v tom vkládám, protože to nevím pořádně jinak, že je líbo. Jinak opravdu je máme koupený ty Minecrafty, jestli nás potkáte s tím, že by se neměli koupený, protože jsou ty jenom lagy Mojangu, už se s tím jednou kamarád potkal a on to sám má koupený a pak když se to znovu načet, tak už mu to jelo. Takže jestli nás potkáte bez skin, tak se omlouváme, tak to bude zřejmě něco s Minecraftem, ale vím, že by to mělo fungovat. Takže to je asi pro tuto chvíli všechno ještě, takže co bychom ještě mohli ukázat, já teda ukážu pluginy, jestli můžu. Myslím, že pluginy vadit nebudu, si nechci to kopírnout, takže jinak tyto si všechno naše pluginy. Jinak, Team The Enchanter, všechno se tady ještě budu přenesat, no tyjo, to je hrobka, ty vole. Já to rychle, ne, potni mě, do vás to potnu, jo? Jo, rychle, teď to můžeš udělat, jo už. Protože tam na ně padaly semínka. Ježiši, děláš si prdel! To budou asi několik milionů staků. To se laguje. Už ne, ty vole, že se to lagovalo. Jak vidíte, máme tady prostě dobrější lagy, ale to snad jako přeminete. A jinak, můžete nás potkat, že si něco budeme taky stavit nějaký baráky, protože tady určitě budu tady taky kutat v dolech a prostě jsem takhle pěkně, takhle si napíšeme třeba něco a vidíte pěkně, kdo taky červený, já si to pak přidělám na třeba nevím, zelenou a to jde pěkně k tomu. Asi počkej, já si to můžu natrhnout teď. Aby... Jak je zelená? Trojka, viď? Já se podívám tady v permissionech. Si teď ukázám, podíváme, jak je zelená. Zelená je... Dvojka je zelená. A tady před to dáme co? Jo, trojku. Ale chtěl jsem jako by vlastně ukázat, tak je to jednoduchý, prostě je to hrozně všechno jednoduchý. Opravdu stačí jenom párkrát něco vymyslet a máte server hotový jako my. Tady když něco napíšu. Ne, nejde to. Tak, hotovo, hele. Jo, protože to tady musí být takový. Player not found, tak to, že já se nejmenuji rodák. Počkej, F1. Já to nebudu takhle dělat těžce, já to dělám jednodušejc. Hele, nech toho už, hráči to vidějí. Jo. Ale no to chvilku dělej, ale za chvilku ti to spadne. Čekajte, já si půjdu do Nick a přepíšu si to sám. Ale by to tady připsal, tak tady mám rychlejší tady. Na čem už tam nejsem. Jo. A jako když se po sebe zaděláváš, není divu, no. A samozřejmě tady jako dlouho hledám, a tady hledám esenci. Jsem zrovna překliknul jeden. Sentias config a ty to přepíšu. Já jsem mám, že to takhle dlouho přikračuje, ale já se snažím to udělat co nejlíp, aby jsme měli všichni co nejlíp. A takhle. Globál nechci, jak chci.
Nevím, pár minut. Home. Jako to nevadí, co je, help. Chat, ale asi to chat. To mě to asi nepatří. Jo, asi taky možná antibioty tady. New players, ale tady mi napíše, ale jo, kit to sesně. Jasně, to se nedá přepsat. Já to dám jinak. Počkejte lidi, budete jenom chvilka, to se na to vykašlu na ty závorky. Jo. Jenom tady mám odak místo rodak, teď když dám tohle. Vidíte to takhle. A teď když to dám. Ne, tak bylo to player not found, jasně. Já si myslím, že jedno jestli natáčím, ne? To je asi moje věc, ne? Proč to děláš? Proč to ničíš? No, Protože tak... tady není redka. Aha. Takže, potom teď je to asi všecko, já si to všecko donastavím a... No, tak asi zítra...